a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji. Děkuji uctivě. Dobrý večer. Dobrý večer. Děkuji. Dočetl jsem se zajímavou věc, že jakoukoliv sociální síť prej zničí, když se tam přihlásí hodně starých lidí. A starých znamená na sociálních sítích lidi na 40. No tak jsem si říkal, toho by se dalo využít, když bychom se domluvili. Protože ono nejde o to se tam přihlásit, tam jde o to tam být aktivní, aby viděli, že jsou tam starý a že tam žijou aktivně. To znamená ty příspěvky, jo, mám nový klouby úplně opět na vycházce jako po letech, cukr zpátky dole, no, dneska ráno krásný tlak, nebo kolonoskopie dopadla dobře, vys foto, nebo prodám ledvinu a takový. Ale ještě lepší varianta se mi zdá racketeering, že bychom vytvořili třeba sdružení, kdyby nás bylo 20-30 tisíc, a my bychom mohli říct té sociální síti, pokud nám nedají nějaký odstupný, že se tam všichni přihlásíme a budeme tam aktivní. Přemýšlejte o tom.